to bloknu, vole. Teď by si tu halu sama hodit, vole. Ty vole. Jeden, dva, tři, a jedu. To tam vyběz. Laky. Piči. Laky obrovské. Nedáš vlastně ničeho. Ty vole, tak jsem to všechno. To se dalo čekat, já to vymyslí takového. Myslá někým, no. To jsem jest. Ale? Tak viděl, to jsem samozřejmě zahodl chvilku a řekl jsem tam kámen. To je jediná piča, ale jedna šitovka je to kurva. Šulím, ale ještě to poserou. Vole, Nevydáme pomohal. Vypadá, že to nedá. Je? Takže jsou za ten sexy takový. Takže já bojuju proti obrovskému štěstí. Kdyby to tam padalo, tak je to třeba bez jenomže prostě to tak není, no. Já musím dát 20 piček, a to možná se udělá nějaký golky. Kurva, zas, kurva, vole! Kurva na piči, vole. Tak to ale baví, vole. 1, 2, 3. To je nepředstavitelné štěstí, kurva, nepředstavitelné. 4 hráče, pičo, postaví se tomu úkol. Piče, už kolikrát, to je, ty máš kurecké štěstí. Kurecké, tady proti kureckému štěstí, to je úplně na hovno. Vedeš ty ho, co ty kecáš, jo, děláš ten tady, vole, krásně šprtáme, jo. No, jsme straní teda ne. Tak, vole, hrozně samantuju, ne? Jsem gól, sám si je. Co to jsem mi dostal gól, no proč já mu nedám, vole? Mataj, ještě jedno. To já bych si na vlastní proti hledal, to je pěkně bloknu. Jeden. 2. Ty vole, ty. Koku, 20 střel takový, 20 perfektních bloků. Nahoral jsem. Zatím jsem jenom nahrál, tak možná má cenu ani hrát poslední zápas. Piči, 2 káto, vole. Ty vole, toto neuvěřitelné, piči. Kurva. Kurva, vole, fakt, já nevím, co. Ano. Vůbec, co hrám, vole, tak dostanu to hamu, vole, to jsou pasný. Vole, proč je to tam nedopadne, vole, také místo, vole, ne? Začala poslední minuta utkání. Ne, ty to jede, vole. Ty vole, no. Přesně věděl. Toho, že má nedám ani odoblouku, nedám nic. Odoblouku ještě nahraju, vole. Jak já nahrávám, proč tam skočilo, kurva, auto?
Konec řečení. Co? Desítky vykalibovanější. Ty už se jí nepomohlo, to šumá tady. Kdo teď jede? Já jsem asi začínal. Se začíná zápas. Jo, tak jedu já. Ale, aj výtečné, pičana. Opět výtečné. Úplně, vole, proč to nezvedl ten kokot, vole? Pičo, proč to nejde, vole, zaraz? Vole. Pičo, to je neuvěřitelné. To smutnilo, vole, jak to smutnilo úplně přesně. Takhle ten nájezd potáhat. Jo. Takhle ho potáhat ten nájezd. To tam bez 10 cm. Ten bůh. Tak neplatí. Neplatí. Co? Ale. Jo. Máš naději. Jú. Piči, já ani vole, on to pak jako Co? Můžu dát? jo? Aha. Už nám stojí. Já už to můžu dívat. Vole, to už mám. To je to, ne? Jo. Tak to jedna. No jo, tak už nemůže dát body, abych byl. Já jsem to vůbec nepočítal, kolik to jako, jo, takže je to v polu. Na zápas. Jo, to hodně tam. Jo, však Jo, dáme jak krásné. jasné, dobrou plánu. Jo, ale tak ty to... Ale když máš teda Jo, nejde. Jasné. Tak si bílé. No, Bože, zbytečné hráli, teď dostanu takové hráli. A pozor, živy, ovšem to už je zbytečné. Určitě to pomalé, Musíme to ukázat. no to vypadalo ze zadu. První, ano, nádherně si najel. Ale ten se nebyl. Druhý, tak to je úplně krásně všechno, není vůbec takový žádný táhne. Krásně čtvrté, starý to. No, pojde. To by bylo ten sebe západ, já nevím. No, ty vole. Ne, zbytečné. Tak, a já se na to jdu podívat televizi. Jak dobro? Teď to budete druhé zajímavé. Já se podívám. Už poslední bude na kameře, ne? Tom. Stav, jo? Na videu na Facebooku, ne? Na Facebooku. Záleží, kdo vyjde.